Dobrý den, zdravím vás z porostu na Domažlicku a jsme tady s Tomášem Šlajzem na farmě rodiny Šlajzů, vaše rodinná farma. Dobrý den. A stojíme v pšenici ozimé odrůda Sofru a ty nám k tomu určitě řekneš, jak jsi zakládal. Za chvíli se dozvíte, proč zrovna Sofru natáčíme. Tak před podměnou tady byla řepka ozimá, poskrzní hned proběhla podmítka diskovým podmítačem. Potom se porost ošetřil glyfosátem. Jasný. Nějakých 720 gramů na hektar. Potom někdy 10. září se pozemek skypřil teránem na nějakých 18-20 cm. A 25. září jsme vysejvali sofru. Takže relativně časný výsevek. Přesně tak. 3 miliony klíčových semen si říkal. 3 miliony byl výsevek. HMKSK byla někde kolem 45, 135, 135. Jenom se vrátíme k sofru, to by asi dopadlo tady výborně, jestli si pamatuju minulý rok, že jo? Loni byla super, my máme jakoby rádi z víc důvodů. Ano. Hned po těch ječmenech prostě je to další plocha, kam my vyjedeme kombajnama. Je to velice raná pšenice? Je to velice raná pšenice a výnosově kolem osmičky se tady točí furt. Už máme teďka asi čtvrtým rokem a prostě furt výnosově vychází velice dobře. Proč stojíme právě sofru? Byť tady jsme 500 metrů nad mořem, já jsem si myslel, že jste tady teplejší oblast, protože tady jste třeba o týden napřed oproti naší farmě doma na Blatensku, byť tam máme stejnou nadmořskou výšku, to je zajímavý. Je to zajímavé. Ale stojíme v sofru a už před 14 dny jsme se tady koukali, že měla vymrzlý odnože vlastně. Nemá zmrzlý hlavní stéblo, ale má vlastně zmrzlý ty srdéčkový listy na těch slabších odnožích. A byl to vlastně mráz někde 14 dní zpátky, že jo, jestli se nepletu. Přesně tak, a minus 8. No. Meteostanice teda tu máme ve 2 metrech, ta nám ukazovala minus 5, 6, ale u povrchu klidně minus 8. Já jsem i doma teď koukal, co máme Kocelovice vedle jako Český hydrometeorologický ústav profesionální stanici, tak zrovna v tomhle období na začátku dubna ukazovala teploty přízemní kolem minus 9 stupňů, jo, takže to zrovna bylo to období. Přesně tak. No. Je strašně zajímavý, že jsou vymrzlý ty vedlejší odnože, že to nechytlo hlavní stéblo, který je vlastně generativně nejdál, tak většinou je nejcitlivější, ale tady evidentně ta rostlina byla v nějaké citlivé fázi, kdy přecházela na konci odnožování do sloupkování a ty vedlejší odnože byly citlivější než to hlavní stéblo. Ono se nám tohleto nastalo už poprvé. No. Před 2 rokama s chodou okolností na tomhle pozemku, tak byla taky sofru. A taky se vymrzlo, ale hlavní stéblo a odnože zůstaly. A teď je úplně jakoby opačný případ, že vymrzly odnože a hlavní stéblo a odnož prvního řádu prostě nejsilnější, tak zůstává. No. Jo. Tohle koukali jsme do sousedního porostu Baranka, tam jsme to taky našli, vlastně podobný případ, jak si říkal, jsme nacházeli po farmách 2 roky zpátky, kdy tyhle klasy takhle byly vymrzlý, takže koukněte na ty ranější porosty, na ty časnější výsevky, které byly setý určitě v září a jsou to ranější odrůdy, protože může tam být takovýhle problém. Pořád bavili jsme se, máme strašně chladno, studená půda, ty živiny nám pořádně se nepřijímají, kořeny se rozbíjají pomalu, takže je to takový specifický jaro pro ty pšenice. Přesně tak, jenom chci říct, že to, že na podzim přišel herbicid, bizon, to prostě to bylo někdy kolem, já nevím, 10. října, a pak jsem šla taková živá voda, mangan, měď, bor, cečko jsme sem dávali půl litru, asi hořkou sůl, prostě ten porost byl vyživený jakoby dobře, všechny ty mikroprvky tady byly prostě dodaný tak, jak měly, a už teďka na jaře tady taky byly mikroprvky, zase mangan, bor, měď, dávali jsme sem fosfor, aby jsme rozběhli kořeny, a přišel jsem i fulhum 0,3 litru. Jo, vy jste poměrně intenzivní farma, takže tady ty všechny doplňky jako dáváš rád a opakovaně, že jo, ale potom jsou vidět ty výnosy, kdy prostě ty máš ty pšenice mezi 8-9 tunama jako celkem pravidelně, že jo, takže no, když dá. Když dá Bůh trošku vody, no. Když dá Pán Bůh, tak to svatý Petr, tak to je dobrý, no, ale stejně prostě, když člověk tomu dát všechno, co má, a stejně se stane tohle, tak jako to mrzí. Nebo... Takže jsme se bavili o tom, co dělat s takovýma pšenicema. Jo? Sofru není polehavá, takže určitě není důvod sem dávat modus, který by nám to ředil ještě ten porost jako víc. Stačil by litr C-čka, aby jsme zamezili apikální dominanci, aby jsme trošku zpevnili ten spodek. Znova opakovaně dávat 2-3 decky manganu, mědi a boru, aby jsme znova
zamezili ty apikální dominanci a udrželi jsme ty slabší odnože, které jsou živý, který nemají zmrzlý ty klasy nebo zmrzlý ty srdečkový listy. Jo? Takže nějaký takovýhle ošetření plus tam, kde nebyl fulhum, tak určitě do těchto porostů aspoň 0,3 ještě fulhumu, na to, ať se to rozběhne. Tady jsme koukali, jako kořeny už máš rozběhlý, jak u té sofru, tak i u toho baránka. Takže tady ten porost je jako relativně pěkně silný, jenom tady má trošku problémy s tím omrznutím. Je to tak, no. Tak snad to dopadne, no. Jo, já bych se toho porostu úplně nebál, protože pořád tady ta hustota bude někde kolem 500-600 klasů, takže to by to sofru mělo úplně zvládnout v této oblasti. Jasný, no. Ono to sofru teda má radši, když je trošku hustší, no. Jo, vím, že je to určitě lepší, ale zase tohle bude pozemek, který je trošku jižně orientovaný, může se možná rychleji vysoušet, takže je to tak, aby to zase zvládnul pozemek. To bude 10. července tady sika. Takže já moc děkuju za vyčerpávající informaci z porostu a budu držet palce, ať to dopadne dobře, to sofru. Děkuju. Taky. Mějte se hezky. Naschle.